děláte? Co tady děláte? Dobře, stačí, stačí. Výborně, ty jsi moje zlato. To byl můj pes. To byl můj pes. Tak teďka můžu jít do starého města. Teď můžu jít do starého města. To bude dobrota pro psa. To bude dobrota, čuž. Dívej se. To byl hodný pes. To byl pes. To je můj pes. To je můj pes. Výborně.